Takže čaute lidi, vítám vás tu u prvního dílu Star Wars Battlefront. A chtěl bych sem, aby jsme hráli. No, aby se mě ta hra se mi moc jako líbí. Chtěl bych sem ju hrát a když se vám nebude líbit, tak prostě dejte dislike a když jo, tak když dáte like, tak to budu točit dál a mě to bude strašně bavit. Hej, co bychom si mohli vybrat? A to je jedno. Aha, Kamino, no tak to je dobrý, no. No dobrý. Jdeme na to. Počkejte. Zase se to bude načítat dlouho. Takže už se to načetlo. A jdeme na Kamino, planetu. Ještě se musí ukazovat. Bez tak tam jdeme jenom na jednu část. A ne, já chci být, já dobrý. Chci být hodný klon. Pustý. Jsem tady ještě nikdy nebyl. Tohle mi se ještě nikdy nehrál. A to je divný, proč na nás víc? No, a ještě to nahoře, jak je to zelený, to 218, tak to jsme my, a to 198, to jsou droidi, jako oni. A nechápu, jak jsme začali, že jich bylo jenom 199 a nás už 218, nebo to je tak jich pozabíjeli. A sakra, tam jsou, pomoc! Proč jsi sám? Pomoc, pomoc! Tady jsou naši, juchu. Ale prosím vás, hej, pomožte mi. Hej, oni jsou kryté, nikam to běží. Aspoň jsem tam hodil pár bomb, ale už jsou mrtvej. Jdeme na to. Jako, jich bylo míně, jako, ani nás nemůžu doženout. Když já normálně hraju, tak nás už je 165 a jich je teprve 197 nebo tak, že... Ježíš, naši všechny zabili? Kurva, vole. My jsme lamy. Se ani nedá. Ne, oni se mu hodili. Ne. Dobrý, žiju. Pak mě můžete říct, jak, napsat do komentářů, já to rád přečtu, jak vás to vyhovuje líp, takto, anebo takto. Já si spíš takto, protože se na to koukám. Ale je lepší spíš vidět toho klona, tak já nevím, tak tu jedničku, takto. Sakra, on je v tom, ne, já nechci zemřít. Jo, jsem tam. A já to zatím budu hrát takto. Teď jsem ve super stroji, kde jsem zemřel. Ten stroj se mě ještě posunul. Tak nic. Ten je asi nejlepší. Ale my půjdeme jinou cestou. Ui. Ui, a hlavně nespadnout. Takže jdeme po nich. A sakra, jsem myslel, že to je bomby. Jo, jsi tuhej, kemo. Pojď.
Ty vole, jsem se netrefil. Ježiš, zabij ho, zabij ho. Jak si mi tenhle účastek, to musí být náš. Pomoc, pomoc. Aha, seš tuhej. Jaj. Jsem to podělal. Chvilku budu hrát za ně a vezmu si droideku. Koukejte, jak to je. Počkej, a jak se vlastně válí? A takhle máš štít. A jak se válíš? Aha, Ečkem. Jeď už. Uhu. Ale jdeš strašně pomalu. To je hustý, jak s ním můžeš zatáčet, je mazec. Jeď, brachu. Uhu. Takže jsme tady. Teďka to takový nezvyk, než jíš po droidech, ale po těch poklonech. A konec. Dáme si štít. Jako frajery. To je blbý, že ten štít nemám dlouho tady. Tam, kde mám ty životy, tam. Ježiš, já jsem zabil svýho, já jsem. Ještě dopadl. Tam, takže tam máš ten štít. Tak se mě zase načítám, že jdu nahoru po nich. A sakra, už jsou asi tady. Říkaj, dej, štít. Aha, mám tě. Jseš tuhej. Jo, je mrtvý. Jseš tuhej. Sakra, pojď. Šít. Jo, mám to. Sakryš. Tak nic, pojď rychle. A zabil jsem ho. Takže chtěl bych se vám říct, že toto je asi vše z tohohle let's playu. Tak jestli se vám to líbilo, tak dejte like, jestli ne, tak dislike. Konec.